O osudu tohoto objektu v Kamenné 40 už bylo rozhodnuto. Půjde k zemi. Jak je to s demolicí? V současné době ta demolice začíná probíhat. V podstatě probíhá odpojování od sítí. To by mělo být dokončeno v polovině května a potom přijde na řadu demoliční firma, která má na tyto práce 45 dní, to znamená do konce června 2022 by ten objekt měl být kompletně zdemolován za částku asi 4,5 milionu korun včetně DPH. Můžeme právě v této oblasti očekávat nějaká dopravní omezení? Vím, že určitý vliv to bude mít na ty okolo stojící domy, pokud mám správné informace, tam se bude muset zhotovit i nějaké lešení a plachty, ale pokud je o ten provoz na té komunikaci, tak ten by ovlivněn být neměl. Jaké jsou další plány s územím po demolici domu? Těch variant je tam poměrně mnoho. Já osobně tedy bych nejvíce preferoval nějaký bytový dům, ale samozřejmě toto bude otázka na novou politickou reprezentaci, která vzejde z voleb v září 2022. Samotná demolice objektu v Kamenné 40 bude probíhat samozřejmě pomalu a postupně. Je déle trvající, to znamená, že nejde o odstřel. Bude se postupně celá budova rozebírat. Asistovat navíc kvůli zvýšené prašnosti budou třeba také hasiči, a to zakropením objektu. Pro MVTV David Petřík.